Na českém trhu se začaly objevovat nefunkční kopie filtrů pevných částic, které jsou už téměř 10 let povinné pro naftová vozidla. Filtry mají zabránit odchodu zdraví nebezpečných sazí do ovzduší. Velké procento řidičů je ale odstraňovalo často kvůli nákladnému servisu. Podle předsedy Asociace emisních techniků této situace využili někteří výrobci a na trh dodávají filtry falešné, které nefungují. Prodat si jich prý mohlo prý až několik desítek tisíc. Majitel tohoto auta chtěl ušetřit a vadný filtr pevných částic vyměnit za nový, koupený v e-shopu. Originál stojí 17 tisíc, on ho pořídil za 7. Jenže auto po chvíli začalo znovu ukazovat chybu. Pokud by zákazník jezdil s tímto filtrem dál, tak mu hrozí až devastace motoru. Filtr nezadržuje saze a elektronika v motoru to nepozná. Snaží se ho po určité době vyčistit, zvýší tlak a dojde k takzvané regeneraci. Jenže tenhle filtr na to není stavěný a když k tomu dochází příliš často, do olejové náplně začne prosakovat nafta a to může motor roztrhnout. Ten výrobek je praktickou atrapou. Výrobek je údajně schválený, má certifikát, je to druhovýroba, ta druhovýroba pochází z Polska. V Česku se podle Asociace emisních techniků prodali už desítky tisíc takovýchto atrap. Majitel auta nemá šanci nefunkční filtr poznat. Podle odborníků nenaletíte, jen pokud nebudete kupovat filtry od neznámých výrobců. Zákazník prakticky nemá šanci poznat, jestli mu servis namontoval díl správně nebo správný nebo funkční, protože to potom mnohdy poznáš, když se mu zničí motor. Podle mechaniků fungují levné filtry podobně jako ty upravené, které majitelé vozidel záměrně rozebírají, aby ušetřili za opravy. Většinou jde o to, že vlastně se jakoby rozřízne, vyndá se ten vnitřek a zase se to zavaří zpátky, že? Takže tam zůstane jenom prázdný obal toho filtru. Auta s nefunkčními nebo upravenými filtry pevných částic nesmějí projít emisní kontrolou. Martin Kočárek a redakce Televize Nova.